Dobrý den, milí sousedé. Vítáme vás již na našem tradičním adventním setkání. Advent z latinského slova adventus, znamenající příchod, je začátek liturgického roku. Takže my vás tady vítáme na našem vánočním setkání. Vánoce. Toto slovo pochází nejspíš z němčiny, ze slova Weihnachten, což znamená svaté noci. A tento svátek... Kateřino, máš už holka na pečíno? Chceš-li se mnou tancovat, jim musíš, koláč darovat ti. Kapelo, hraj. Zdraví, pokoj svatý, vinčujeme vám. Nejprv panu hospodáři, pak vašim dítkám. Zdaleka je beře. Tam synáček posílá mě k vám. Byste mu koledu dali, však já mu ji dám. Chlebíčka nechce bráti, nakrmila ho máti. Rač to lárek, ne v dukátek máte poslati.
pěkně prosím, odbuďte mě, nemám tu kdy stát. Ještě musím do Betléma dítko kolíbat. Dítko je to bohatý, v nebi vám to zaplatí, že se budete po smrti s ním radovatí. Drazí sousedé, předpokládám, že jste teď asi trošičku zmatený, co se tady vlastně dělo. A to nejste sami. Myslím si, že kluci, co sem vběhli předtím, tak už se asi také nemohli koukat na nějaký naše nejistý blábolení a tak převzali iniciativu do svých rukou. A mají pravdu, nepřišli jste sem, abyste poslouchali náš naučně recitovaný slovník. Přišli jste se sem odpočinout, pobavit se a sejít se s přáteli. Přejdeme tedy od něčeho nudnějšího k něčemu zajímavějšímu, a to k tomu, jak se vlastně slavili Vánoce na našem území v dobách dávno minulých. Chlapci, které jste tady viděli před chvilkou, vám předvedli výjev z oslav svaté Kateřiny. To byl svátek, který symbolicky uzavíral dobu hojnosti, veselí a radovánek a naopak otevíral dobu adventní, dobu skromnosti a rozjímání. Tehdy byla poslední příležitost jíst, pít a skotačit před nadcházejícím 40 dní trvajícím obdobím půstu. Konaly se tancovačky s hojným občerstvením, které připravovaly mladé dívky. A protože se jednalo o den na počest mladým dívkám, byly to právě ony, které si volili tanečníky, ale které taky platili útratu a hudebníky. Nakonec se s tanečníky loučili s malou pozorností, a to květinou anebo vrkočem, což byl tradiční koláč se sušeným ovocem, které dívky musely pro své nápadníky napéct. Jo, takže proto chtěli něco, co se měla na pečínu, no tak nějak, nevím, jestli je to úplně tak na počest dívkám tenhle svátek. A mně se to zamlouvá. Den přeslavný jest k nám přišel, v němž má být každý vesel. Radujme se, veselme se v tomto novém roce. Radujme se, veselme se v tomto novém roce. Nového léta vinčuj, a vás ve zdraví zas našli. Léto mine a pomine, vás ve zdraví našli. Léto mine a pomine, vás ve zdraví našli. Pobudem veselí spolu, připijem jeden druhému, pívá vína paleného na zdraví druhého. Pívá vína paleného na zdraví druhého.
Svatá Kateřina tedy strčila housle do komína a po ní následuje svátek svatého Ondřeje. Ondřej slaví 30. listopadu a jeho svátek údajně nesl až čarodějnické praktiky. Ale no tak zas tak bych to nenazývala. Holky byly prostě jenom zvědavé. Ostatně nějak moc se to neliší ani od dnešních dob, že? Abyste rozuměli, svatý Ondřej je mimo jiné patronem všech nevěst a také dívky věřili, že s jeho pomocí se zjistí, kdy a za koho se provdají. A o půlnoci třeba se vypravovali ke kurníku. Kohoutku, kohoutku, zakokrhej, muže, li dostanu, vědět mi dej. Slepičky, vy nechte kokrhání, nekazte mi vdávání. No. Když se ozval první kohout, tak dívka měla jistotu, že se do roka vdá. Když to ale byla slepice, tak dívka věděla, že musí ještě rok zůstat na ocet. My jsme tady naší Terese dali takovou slepičku neslepičku, protože jsme nechtěli, aby nám potom její rodiče něco kladli za vinu. Ale holky měly i jiné zvyky a způsoby. Například, když třeba vařili knedlíky, tak do knedlíku dali lístečky se jmény potenciálních nápadníků a potom je dali vařit a čekali, který knedlík vyplave jako první. Rozkrojili jej a zjistili tak vlastně jméno svého ženicha. To jo, ale někdy dávali vařit dokonce víc knedlíků, než bylo nápadníků. No a potom, když vyplaval prázdný knedlík, tak bylo jasné, že do roka se ta dívka nevdá. Takže, já jsem doma vařila knedlíky a vyplaval mi prázdný. Teď mi zakokrhála slepice. Co mám dělat? No, neboj se, ještě se můžeš obrátit přímo na svatého Ondřeje. Ondřeju, já tu větví chvěju. Pošli mi, Ondřeju, tého, co budu do roka jeho. A když takhle dívka klepala touto větví, tak čekala, z jaký strany se jí ozvou kroky. A ve chvíli, kdy uslyšela od někud kroky, tak to znamenalo, že z té strany přijde její ženich. Tady to vypadá, že je všechno v pořádku. Byla cesta, byla ušlapaná. Byla cesta, byla ušlapaná. Kdo ju šlápal, kdo ju šlápal, Matka Krista Pana. Kdo ju šlápal, kdo ju šlápal, Matka Krista Pana. Postřetla ju tam svatá Alžběta. Postřetla ju tam svatá Alžběta. Kam ty kráčíš, sestřičko má milá. Kam ty kráčíš, sestřičko má milá. Kráčím, sestro, kráčím do kostela. Kráčím, sestro, kráčím do kostela. Posluchaj mše, posluchaj mše, svatého než pora. Posluchám mše, posluchaj mše, svatého než pora. Nechoď, sestro, nechoď do kostela. Nechoď, sestro, nechoď do kostela. Povídaju, že porodíš syna. Povídaju, že porodíš syna. Řezání větviček barborek asi všichni známe, ale že kdysi po vsi chodili barborky, stejně jako dneska třeba chodí Mikuláš, to už ví asi málo kdo. Modli se. My dvě barborky jsme, z daleké země jdeme a dárky vám neseme. Neseme velice krásné. Kdo se s námi modlit bude, tomu je dáme. A kdo nebude, toho vylupáme. Modli se. Moli se.
si. Ale já to neskýhám. Jdem. Barborka, mi však návštěvy nadpřirozených bytostí nekončí. Kromě nám dobře známého Mikuláše, je to 7. prosince svatý Ambroš. Ten postával před kostelem a rozhazoval okolo sebe dobrůdky a sladkosti. Na svatého Ambrože nese dítě v komoře. Takže ty chceš lízátko? Proběhni se, drobátko. A co vy? Kluci, chcete něco? No? Chceš něco? Musíš natáhnout ruku. Proběhni se, kluku. Tak šup, na te. Na. Ambroš patřil mezi hodná strašidla. Učil děti nejdůležitější životní moudro, totiž, že žádné potěšení není zadarmo. Proto děti museli za cenu sladké odměny přetrpět i pár rán na zadek. Navíc honička kolem kostela udržovala děti i ve fyzické kondici. Září tiše padá sníh, jaké pak mám lásky, zpívej. Jaké pak mám lásky, zpívej dál. Jaké pak mám lásky, zpívej. Když bludná hvězda září tiše padá sníh, lásky zlatem svítí, zpívej. Lásky zlatem svítí. Hvězda září tiše padá sníh. Kdo se nad ním sklání, zpívej. Kdo se nad ním sklání, zpívej dál. Kdo se nad ním sklání, zpívej. Když bludná hvězda září tiše padá sníh. Maminka ho hlídá, zpívej. Maminka ho hlídá, zpívej dál. Maminka ho hlídá, zpívej. Když bludná hvězda září, tiše padá sníh. Co ho v žití čeká, zpívej. Co ho v žití čeká, zpívej dál. Co ho v žití čeká, zpívej. Když bludná hvězda září, tiše padá sníh. Bude jedním z lidí, zpívej. Ambroš byl hodné strašidlo, za to svatá Lucie co noci upije. Ta 13. prosince obcházela stavení a kontrolovala, jestli některé hospodyně nepřede. Přást na svatou Lucii podle tradice přinášelo smůlu. Hospodyně se báli, že budou-li přást, přistihne lidi Lucie přičinu, tak jim nafouká ohromný počet vřeten, které nikdy nebudou schopni zpracovat, že jo? Ale kdyby jenom to, já jsem dokonce slyšela, že když někdo přede na svatou Lucii, takže dokonce Lucie trestala i tím, že jim třeba nechala ochrnout ruku. Oh. No a dokonce, nejenom, že by to bylo proti ženám, ono to dokonce se týkalo i kluků, protože když svatá Lucie našla nějakýho mladýho kluka vevnitř ve světnici a viděla ho nepracovat venku, tak ho byla tak dlouho, dokud ho nevyhnala ven na mráz. Brr, chuděry muži. Vylez, chlape, ze světnice! Za okny je chumelice! Vylez, chlape, do mrazu, nebo přijdeš k úrazu! Já jsem hodný, je. Nesmí být ti předeno ani jedno vřeteno. Koukám tady, mladá ženo, jak tu máte uklizeno. Jo, my tu máme uklizeno. Jak pak vy se postíte? Masa jísti nesmíte.
Když si nevím rady, rozpářu to tady. Máš ty, holka, ale kliku, že se vyhnu tvýmu břichu. Jdu, noci upiju. Noční hodinu anděl se zjevuje, radostnou novinu pastýřům zvěstuje. Radostnou novinu pastýřům zvěstuje. Nebes Pán naplnil, sliby se zajisté. To bylo docela vochlup, já jsem vůbec nevěděla, že Lucky kontrolovali i dodržování půstu. Dneska jsem měla k svačině kachnu. No vidíš, já jsem si zrovna dneska ráno z dlouhé chvíle předl.